první, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, 7 hodin ráno. Jdu běžet, vykop jsem se nečekaně brzo, později už bych na to neměl čas a byl bych línej, bylo by vedro, tak si to zkusím odbít teď. Čau tedy Emil, neděle, novej den, jdeme na to. To stačí, jsem dost rozlámaný, ale to rozběhnu. Juhu. První kilometr, to jak se mi běží, radši zatím nebudu komentovat. Každopádně dneska to bude fakt v klidu, tempo rozhodně nad 5. V neděli se nic nedělá přece. Jdeme dál. Druhý kilometr kolem 5-10, takhle přesně by to mělo vypadat. Doufám, že to taky bude. Třetí kilometr už se běží trochu líp. Trasu dneska nebudu vymýšlet, jenom prostě podél vody tam, podél vody zpátky. Žádný stres. Tak to mám rád. Čtvrtý kilometr zatím dobrý. Jinak ráno jsem si dal jeden banán a napil vody, takže jsem se úplně na dlouhý běh nepřipravil. Věřím svý tělo. Pátý kilometr, běžím v hokách Arahy 6. Moje jasná a bohužel jediná volba. Už taky na nich mám naběháno asi 600 kilometrů, možná víc. Snad ještě chvíli vydržej, zatím držej. Šestý kilometr, čas se ponořit do svých myšlenek a zapomenout, kolik chci běžet. Teď musím nějaký kilometry sfouknout trochu rychleji, bezmyšlenkovitě, ať si nemyslím, že mě to bude trvat zase celý den. Náročný. Sedmý kilometr, docela příjemný na té cyklostezce, jak to není tolik lidí ráno. Nic mi nebrání tomu, abych běžel. Ale pocitově zatím bírá. Hey. Osmý kilometr, během běhu si přemýšlím tak o všem možném. Ideální by možná bylo o ničem nepřemýšlet. A jenom běžet s proudem, to mi nejde. Oh. Běh je ještě krátký. Devátý kilometr, musím říct, že to je dneska fakt jenom o té mý hlavě. Nohy držej. Ale v hlavě si pořád dělám nějaký výmluvy, jak to zkrátit. Snad ne. Hrozný. 10 kilometrů, asi za 52 minut. To celkem jde. Poslední kilák jsem se trošku otřepal z krize. A myslím si, že bych nějaký kilometr mohl přidat na svoje konto v klidu. Ale ještě nejsem ani v půlce. Takže kdo ví. 11 kilometr, musím se uklidnit. Běžet ještě dlouhá cesta přede mnou. A nejsem ve formě, abych si to úplně užíval. 12. kilometr, už jsem to otočil, to znamená, že jsem za půlkou. To je vždycky pozitivní, ale pořád dost kilometrů zbývá. Budu si to pomalinku a jistě poškrtnout. 13. kilometr, to je zajímavé, že v maratonské přípravě jsem běhal daleko větší dardy, ještě rychleji, a vždycky jsem to nějak dělal. A teď prostě v hlavě strašně bodu, abych to vzdal. To je neuvěřitelné. Forma je úplně jinde. A zkusím tada. 14. kilometr. Neumím mluvit už. Běžím. 15. kilometr. Obvykle 15, 16, 17 se mi běhá nejdy v těchto dlouhých bězích. Dneska to je ale už boj o přežití. Zpomalím a zkusím to vydržet. 16. kilometr. Ještě 6. Tak to. Jsem zvědav, jestli vyhraje moje hlava. Nebo moje nohy, anebo nasednu na tramvaj. Ne, já to dám. 17. Posledních 5 kilometrů, to je 30 minut utrpení. To musím zvládnout, pak už se to již bude jenom celý den válet. Takže, není zbytí. Let's go. 18 kilometrů, hodina půl běhu. Tak ještě 4. 19 kilometr. Destrukce v přímém přenosu. Chce se mi na záchod. Mám puchyře, ale běžím, ještě 3, 20 kilometrů, to už je první dobrý dílčí úspěch, ale ještě mi 2 zbývají, tak teď, kdybych to měl dojít, tak to dám. Hrozný, ale 21, jo. Poslední kilometr, poslední 6 minut utrpení, to musím fakt dát. Hotovo, šílený, hrozně ne, nejdelší. Rozhodně ne nejrychlejší, ale rozhodně jeden z nejvíc mentálně náročných běhů v poslední době. Ty vole, jsem fakt rád, že jsem to uběh. Nevěřil jsem tomu, ale občas je dobrý potrénovat tu hlavu, i když to prostě nejde.
Ale celá neděle přede mnou, je 9:30 ráno, takže teď nevylezu z postele možná. Jdu umřít. Tak ten běh mě teda zlikvidoval fakt úplně totálně. Každopádně, teď musím jít tátovi na zahrádku pomoct s hrazdou nainstalovat. Doufám, že se trochu proberu. Ty vado, slušná neděle. To jsem nečekal, že mě to takhle sundá. Ale to nejhorší mám za sebou už snad. První historické vztyčení naší hrazdy. Pozor. Pozor. Dva Emilové. Ještě musím pak. Jo. To takhle zašprajcni tady. Tak. To zvedáme, zvedáme, zvedáme. Pak to tam umístí. Pozor. Tady se nám to... Vypustili nějakou hanku. Tak a teď to zaštouchni pomalu do toho. A mezi nebo na to? Na to. No, mezi, mezi. Na to. Emile, na to. Mezi. Tak. Jak mezi, podívej se. To drž. Musím odpočívat, protože jak budu starý, tak vidíte, že se napracuju až až. To je pohoda, táta to odpracoval a já jsem v bazénu. Bolej mě nohy strašně, jsem úplně rozsekaný z toho běhu. Neuvěřitelný. Lehce jsem ale pomohl taky. Si myslím, že toho už víc neudělám dneska. No, tak teď se projdu, pak už budu jenom ležet a umírat pomalou smrtí. To byl nápad teda, to byl nápad ten běh. Jdu domů. Ale je nádherně. Práv. Jak neděle začala hodně produktivně, tak teď už to je jenom válení. Lízám rány, koukám na fotbal a užívám neděli. A to mi pro dnešek stačí. Dobrou noc.